Potřebujeme do Kanady, co nejdřív to jde. A Kanada, OK, to je dost daleko. Stojí spoustu peněz tady. Kolik lidí? 4. OK, 4 lidi, Kanada, spoustu peněz. Bude to stát asi tak 6500 dolarů. A co takhle pade? Do Mexiko je teda pěkná díra. Lidi tady bydlí v takových krabicích. Je tady vedro. Ale pokračujeme dál. Tak ten pes se jmenuje Libre, neboli Svobodný. A my jsme právě dorazili na, pokud se nepletu, druhý největší pyramidy na celém světě. Jmenuje se to Teotihuacán, přece to znáte. Pyramida Slunce, pyramida Měsíce, pes Libre. Pes je šílený, sežral mi dneska celý donut. Pes mi sežral celý donut. A tamhle slavím narozeniny zrovna. To je ta pyramida. Bohužel se nemůže nahoru, protože je pandemie. Avšak aspoň tu není moc lidí, protože je pandemie. Hele, já mám narazky. Hodně štěstí, zdraví. Co mám udělat? Tak to, víš mě upad nebo pouknout? Přát? Přál jsi něco? Jo. Takže gracias. Mně to jako 0,3 to ale natáčíš. No tak však jo. Já se tak nějak cítím. Pak máme ještě nějaký dárek zabalený. Jo. Máme ale mimo kamery. Tak podívejte, jaký jsem dostal tady u největších pyramid druhých na světě dárek krásnej. Donát. Tady zase bude víc prodavačů než normálních smrtelníků. Obsidiánová žába. Tak. Ty vole. Tak jsem tady teda, jo. Nechci si koupit žádnou píčevinu, ježiš, tohle už mám doma. Tohle už jsem si koupil. Tak se na to podívejme. To je ono. Tohle bude asi slunce, protože je vysoká. A tamhle tu vzadu bych typoval jako pyramidu Měsíce. Ale je to jenom hryblý gringo odhad. Tady funguje kultura zase $1. Ale moc turistů tu není, no. Fakt je tady víc prodavačů. Pár gringos, ale fakt málo. A je to tady takový písečný, no. Co si o tom myslíte vy? Napište mi do komentářů. Jinak je to fakt kousek od Mexico City. Asi hodinu jízdy, ani ne. Dobrá dálnice. Není problém se sem dostat. Vstup 80 pesos. Parkovní 45. Takže velice ekonomický výlet. Jenom teďkon se nemůže dáme nahoru, no. Kvůli této těžké době. Hele, tady máme Oreo. Tohle to stejně jako jsou ty pyramidy v Tulum, to je taková prostě gringo povinnost, bych to nazval. Je třeba to jednou za život určitě vidět. Jednou to stačí. Jinak mě se hrozně líbí tyhle věci, protože mají praktické využití. Tyhle lepky se mi nelíbí, ty jsou úplně kýčovitý. A potřebuju chcát. Tacos de jarabacoa. Comida típica. Je to hovězí. Pečený pod zemí. Tak jsem blbej, tak je to z ovce a ovce se řekne borego. Borego ram. Sheep. Mé. Si. Meme. Tak to je borego. No tak tím se krmí. To se krmí tím sisalem. On to říkal, že tím krmí ovce. Zbytku zase sisalem. Je to dobrý, je to výborný. My tam teď malujeme.
Tam je normálně, ty piči, říkám, to jsi v životě neviděl, kam. A tady, ty to máte na křivotu, řeď, jo. Říká, ale ne, kde, přiložil jsem jsme tak a tak a zečla tak. Já jsem jo, tak, ty, a tam, tu normálně metr na konci, na říkám, ty máte metr. By ti to, neudělali. Ne, by ti to neukázali jako špatný příklad. No. Bylo zavřeli. Proto, jo, já by tě zavřeli hned. Tam hele normálně překlad přes okno. Odváhně. A takhle, takhle, nad okrem je to vyzděné. Já říkám, pičo, to ne, ty vole. Takže jo. Dorazil jsem na místo oslavy, čekáme hodně hostů, protože přece jen mi bude 30, nebo je mi už kurva 30, takže bude se hrát, bude se pařit. Zajistil jsem, aby to bylo jakoby co nejvíc moderní a ve stylu. Takže tady máme hajzly, tady čínský polívky, to už je jako na ráno takový dojezd. Tak. A samozřejmě party probíhá na zahradě. Tohle už je jenom taková jako na místo na afterparty. Děláme to v takovém českém stylu, prostě normální posezení. Nevymýšleli jsme žádný píčoviny, normální takový česko-mexický posezení pod hruškou. Tady máme ostružiny, hrušky, hamaky, grilovačka. Oheň ještě nevalí. Já jsem to myslel vážně, ochutnej to. To jsou veganský mravenci tohle. To není masíčko. To je čistá bílkovina. To je fakt žerou mravence. Já se dám jenom tak. Ukáž? Spousta bílkovin. Spousta bílkovin. Fakt takový protein, no. Žrádlo pro rybičky. Já nevím, ale to se jako chutná, víku. Jako mravenci. Buena. Buena. Super. Po slovensku. Když jsi byla malá, jela jsem tu. Tak je to úplně to samé, takový to, jo, takový to jenom. Tak a tady žerou bzdochy, to je ploštice, po slovensky bzdocha. Jdu to okuštovat. Hormigas, chikatanias. Mravenci. Mravenci. Hormigas. Rola. To žije na všech možných stromech. Viven en los árboles de aguacate. Hormigas, chikatanias. Guacamole tam bijem, můj Rico. A teď jdu opunci, dobrý. Aquí hay mucho, mucho nopales, ¿no? Sí, mucho. Yo digo que cuando entramos, la nopalera completa. Výborný takhle sežerat opunci, to jsem nikdy nedělal doma. Sí, aquí lo puede llevar mi esposo al lugar. Muy bien. Chorizo argentino. Ah, es chorizo argentino. Mucha grasa. Mucha grasa. ¿Y carne es de? Carne arrachera. Arrachera. De res. De res. Uh-huh. Ovězí i papas falobalu. Paráda. Jo, jakože to je... Není to vytisklý na 3D tiskárně? Ne, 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 ne. A tohle to je nějaký místní... Jaká lasice taková? A on zabíjí. Aha. Ten zabíjí má leci. Určitě ne. Dobrý. To nejsou vyspany, no. Ale to vypadá jak ten pes, to má ten pes. Podívejte, co tady všechno mají. Jaguar, krokodýl a Ježíš. Prostě. Co víc si přát k narozeninám? Co víc si můžu přát? Takže mám takový skvělý kolektiv. Je moje nová rodinka, mi nueva familia. Eso solo para preparar, porque esperamos las chicas, no sé.
No, jste, donde jste tam. Ale mám tady novou rodinu. Můj... Díky, musí to dobíjat. Uděláme remix, víče. Jsi... Je to tam? Tome! 2014.